Scénický šerm je studijní zaměření literárně, nebo jedno ze studijních zaměření literárně dramatického oboru a kloubí v sobě základy středověkých bojových umění z různých období a různými zbraněmi, dále základy pohybu na jevišti. Je to tedy vlastně takové jakoby divadlo pohybu, se tomu dá říci, a v neposlední řadě i trošku kaskadérské práce. Žáci se zde učí zacházet s různými zbraněmi, učí se, jakou technikou vlastně se s těmi zbraněmi bojovalo, v jakých obdobích, co se týče divadla, tak je to takový ten pohyb, základní pohyb na tom jevišti, jak přijít, jak odejít, jak se postavit, základní takový ty gesta, který potřebuje herec na to, aby mohl vůbec na to jeviště vstoupit. A ta kaskadérská práce, ta se skládá z toho, že vlastně se tady naučí základy pádů, reakcí na údery, což potom kvitují samozřejmě filmaři, nebo potřebují filmaři k tomu, když točí nějaký film, tak tam si najímají právě šermíře k tomu, aby mohli ty bojové scény provádět.